Magy vám přináší opět něco výborného. Magy nápady Nudle z pánve zvládne chutně připravit každý. Dopřejte si i vy pořádné jídlo, které miluje celá rodina. Nové Magy nápady Nudle z pánve, slanina se smetanou a hráškem. Magy, spolu a chutně. Magy nápady Nudle z pánve se staly novinkou roku 2013.